Čau lidi, tady NerdHerd.cz a já vás zdravím u společného videa a jsem tu společně. Takže jsme na FBM. A to je vlastně server, je to pro mod vlastně. A já tady sletím s Rogalem. Asium je teďka v Nedru. A hledá tam jednu vzácnou rudu na vlastně hammer, to je kladivo, který mám tady to a já jsem zapomněl, že vlastně když ho dělám ten, tak to Rogalo to. A máme ještě jetpack, takže já si to dělám tady. No a já jsem si právě od Rogal. Nevím, jak to ještě taky vypaxí, jo? A já mám svého Gal, to je tím, že se někam uklidí, ale musím hodit u mě doma. Tak dobrý, aj, teďka zrovna začalo pršet, vypněte to pršení někdo. Teď nevadí, budu se muset vykatit znovu. A tohle není jakože první video úplně, tohle už je hodně jakože dlouho, jako už tady dlouho hrajeme, dalo by se říct. A teďka tady Siumová máma něco dělá. Takže něco tam, to hrabe. Takže, ale já tím hledám tu modrou rudu. On tam hledá tu modrou rudu a já se na něho portnu. Tak já se na tebe portnu a ty mě to vezmeš pěkně a já budu hledat s tebou. Třeba tam nebude pršet, protože je to Nedr. Dalo se čekat. Tak. Kde tak hledáš? Tak. My se jdeme tady podívat, jestli tady není teda někde zakopaná. Tady před náma je Nether Fortress. A lava. Co blesku? Lava je tady úplně všude. Ne, ale tady jsem kopala, dostal jsem lavu. A já mám vlastně druhý upgrade na tady tohle, jak se to jmenuje, říkal jsem to hned ze začátku vlastně. A to kladivo, jak se to jmenuje, Siume? Hammer. Tak já mám tam vylepšení 2, který mi vlastně umožňuje to, že mi ho opravuje vlastně most a který mi vlastně opravuje tu pomaličku, ale je dobře vlastně ten hammer. Tak akorát jsme špatně s tím na tomhle serveru s jídlem, protože já tady skoro nic nemám. A až tady to nahozím. Tak, my se tady prokopeme nahoru někam. A tohle je kope vlastně 3x3, ten hammer. Tak. Akorát nevím, kam mám jít. Akorát nevím, kam mám jít, abych se dostal ven. Jo, tady, ty jsi to tady kopal, jo? A ne, mám jeden sobal, jsem našel. Kobal? No, to modelu hudu, překladu pro tebe, prosím. To je tak daleko, jsi musel kopat? No tak jako tam u tohoto portálu, tam to všechno vykopali, já nemůžu. Ne, ale ty jsi musel kopat dlouhou díru nějakou. Ani ne. Tady nemůžu najít žádnou patu ani hlavu. Já jsem si musel takhle odboltit a hlasit se v normálním světě. Já jsem myslel, že spadnu. Já to nebav. Tak už máme drill, který je hodně těžký jakože na výrobu. A máme tady gasta, který po mně střílí. A nejsme s tím moc dobře A zapálí mě, jak jsi říkal, že mě nezapálí. Nezapálí, nedělá oheň, neudělá. Aha, na jednu ranu. Sharpness 2. Myslím. A mám gast oko. 3 gastí oka. Tak a nejsme tady sami, jsme, jak jsem říkal, na serveru. A oni jsou tady docela hodní, takže když dám TPA na někoho, tak on mi to přijme. No, na sebe určitě ne, že jo? Tak. A my právě dostali taky do jetpacku, takže už nemůžu ani lítat. Tak třeba na tady toho typka, třeba on mi to vezme bez tak. A my dáme zatím ono spaven. Říkám spaven. A jdeme si napít jetpack, protože už se mi
by byl trošku, no mám to v půlce, ale to nevadí. A já si musím vykraftit nový logago. No já nevím, jak se tomu přesně říká. Něco jak padák? Rogalo. Rogalo se to jmenuje i v češtině. Chudák češtin. Tak. Prosím tě, nabíjej se. Musíš stát na tom. Však už na tom stojím, tak. Aby na tebe lítají ty mody bublenky. Tak. A teď si vezmeme toto. A vlastně tohle je nabíječka na jaký je to mod, si umé vlastně? Industrial 2 a nabíjí se to EUčkem. No, takže vlastně má... já jsem si to asi nasadil, co no. Takže máte vlastně jetpacky, tady ten drill, co mám druhý na místě, potom, no a to jako zatím máme všechno z tohoto modu, co se dá nabíjet, jako tak. A něco si asi v tomto díle vykraftíme, kromě hammeru, teda kromě toho, kromě toho tvýho rogala, který ho ztratil. Tak. Nevím, já jsem ho vyhodil a logicky bych ho měl znovu sebrat, anebo se odpověděl do normálního světa. Když tak se podíváme na nějakou věc, která by se nám hodila. Na nějaký generátor něčeho, nebo co by se nám teďka hodilo asi, si umé? Těžko říct. Co bychom si tak mohli tak vykraftit asi? No, já bych vykraftil ten molekula něco, protože to by se nám všechno hodilo na ty diamanty. A teď každý by se tak napíše, že to nebude dělat diamanty, ale to dělá to jiný diamanty, které potřebuje zase. Jo, tak já vyrobím ty kostky, jo, když tak. No a teď jsem v Netheru, sbírám tu kobalt. Tak a mám tady jednoho kamaráda, vlastně ještě jednoho než Siuma, s kterým nebydlíme. A já mu vykraftím teda tady tomu Siumovi vykraftím to, co chtěl. Počkat, ale my chceme... Jak se to jmenuje? Ještě jednou, prosím. Monecular. Mole. No nevím, jestli to vyslovuje. Tady toto, takže potřebujeme aloj. No tak nevím, jestli tohle vykraftíme, protože potřebujeme ty solární panely. Já vím, energie. Proč blbej díšť? To bude díšť. Bude díšť, super, to si mi hodí zrovna. Díšť hořím, že? Už se zapálil. A já od se musím rychle vypadnout, aby ten sám tady mlátí k smrti. A to můj gáz poletěl právě pode mnou. Už mě tady v Netheru se zdržím, asi ho nenajdu. Ale další, tak už mám Tak, mám tady home, tady mám vlastně takový nástroje, který mi vykraftil tady Sium a vlastně si kasím to, protože tady je to, tak vezmeme si ještě zpátky toto. A vlastně si kasím ten server tím, že vlastně prší. No tady v Netheru je to celkem čisté. Když mi to hodně říká, sledík můžu skákat jako... No právě, protože tam neprší, že jo? No, tady nemůže být ani voda, tady ani vítr. Zkusíme na někoho jinčího TPA, když tak. Na někoho, jestli by nám to přijmul. Pasy XD. Tak třeba na tady toho pšoukala. Pšoukala? Ček on se jmenuje Psychoma. Nevím. Hej kamo, já tady hodím a sedíme na židli a když máte vlastně 3 bloky jakože do výšky a ten 4. blok už je stěna a máte tady ten mod, tak když dáte shift, tak vlastně můžete vyletět a je vlastně, no ještě jednou. A vlastně můžete udělat takový cheat. Ale jak se to laguje, tak se to nedá nějak. Aha, já nemám nasazený ten jetpack. Vidíte? A je to tam. A tam si třeba nastavíte home
A vlastně toto. Já vám něco ukážu a ty stromy zrovna s tím nemám moc v oblibě a já říkal, že mám udělat trošku kousek dál a já jsem jim udělal trošku kousek málo dál a je tady úplně 3 milion těch stromů. Jakmile si moji sekeru vylepším na max, tak ty stromy zničím a postavíš tady je úplně milion těch stromů, tady je úplně 4 stromy jsou tady nebo kolik, jo 4 stromy jsou tady. Viděl jsem. A viděl bych, a rád bych ani nechtěl vidět. Tak a drill vlastně to je něco jako, že sekera, krumpáč a lopatka dohromady a vlastně rogale je moje oblíbený, protože můžeme lítat. A to je úplně super, když lítáte. A tady creeper někde. Ale jsem na silnici Enderpunku. Tak bude dom. Kolik mám toho? 6? No tak tu asi stačilo jenom na část toho. Mnohem víc. Já se podívám teď, když mám čas, asi se nedá čemu náhodou vykraftit, asi tady nejsem zbytečně. Tady mám materiál ským tady. Se tam podívám, asi se nedá vykraftit. Nedá se vykraftit manírium. A manírium nechcem to modráju. To je takový těžký, tady někomu dát to AC. Počkej, oni potřebuje potles. Enderperlu za 2 dia. On tady chce někdo vyměnit enderperlu, jakože bych dal enderperlu a ty jsi mu dal 2 dia. Asi. Co chceš? Musí tam vést 2 basic. Hej, našel jsem enderfortes. Tak já se na tebe portnu. No, Takže. Tak co bychom dělali? Já to tady pesknu do Fortes. Je to čaučka, to se máš do je vstup. Portuš mě? Už jsem tě portl. Jo, já jsem si jenom, protože mě to načítalo. Teďka, jo, už dobrý. A kde máš Nether Fortress? No to je jedno. Očividně je průzkomaná, furt tady ti já jsem skočil do ohně omylem. Jak se hoří? Cestka úplně zdarma. Co v ní je? Iron, no super. To jsem úplně potřeboval. Však jo. Ironu máme strašně málo. No já tady nechci být a potřebuji hledat, jak se jmenuje. To modrý nebo to žlutý? Co? Nevím, něco prostě chceš hledat. Třeba. Něco, jo, mám to. Hele, jdu na to Fortes. Žlutý mám, takže tady vidíte, co Sion hledá. Vlastně tady toto. To se na mě portní, když tak, já tady mám už to rudu. Já potřebuji modrou, ne žlutou. No ale to je jedno, proti prostě vykopá, když to se nám třeba někdy bude. Žlutoučky. Ardit je na plek, protože ten Ardit kopu. Ardit je fluonaká se vůbec nepoužívá. Tady vyprázdníme, tohle nepotřebujeme. Ještě si našel manílium. Jo, tohle si necháme. Ne, kdybych našel třeba, to bych byl rád. Dobře, tak já tady budu hledat. Ne, mám tady 2 žlutý. Žlutý nechci. Já vím, ale jsou tady 2. No. Tak. Sápni na to. A ten zvuk úplně toho je strašně dobrý. Mě baví. Juhu. Počkej. A na tomto meči mám sharpness 2. Takže to mi dal on. Ulož. Speedman uložený může jinak po. Škoda.
je tady partička pigmenů. Hele, našel jsem mluvit tu foutáčku. Jasně, uhoř a nakonec uhořím já. Právě. To je ta logika v tom. Ale co tady je? Tady je malý pigmen ve vodě. Teda v lávě. Ano, tady je všude voda místo lávy. Ale máte nějaký ten... sobalo? Ne. Ne, myslím, že to Běž do lávy. Jo, jmenuje se. Tady je úplně milion těch. Zatím žádný kobalt. To nám stačí jenom na část. Když napíšu sem... Sobalo? Sobalo? Takový potřebujeme na tohle. Aha, to mi to neukáže. No, to už bude potřeba dost. My je potřeba nějaký creeper, no, aby ani... Já mám úplně malinko toho životu. Malinko tého jídla? Ne, životu. Jídla? Životu, to je jméno ne. Ach jo, já potřebuji to dobít. Neblbej třeba. Situace nás špatně teda, bych nečekal. Seš, to nám bude snad stačit jenom na ten vrch. Můžu za chvilku se posunout pěstí, to se mi nechce. Pardon, že se nehýbu, protože ono vlastně tady mám... A to je jedno, zrovna tak. Je, tolik blazů. Tady sedneme do křesla, neděláš srandu. Smůla, že nepotřebuji. Tak, co budeme vykraftit kromě té trubky? Já mám rád kraftění. Ale mám tady menší problém. Když tady postavím v nedru nějaký bloky zajímavý a potřebuju tady nějakého gryfomera. Jo, tak já si dám to lomeno asium. Podívám někud Madura, asi mě vidíš teda. Tak, no vidím tě. Tady Takže... nahoře. A jsou tam ty šmejdi, takže bacha. Ono mě trefuje něco. Tady jsou blazové, to jsme nemohli říct dřív. Říkal jsem, že bacha jsou tam ty ohnivý blbosti. Já mám strašně malinko života. Už. Tady je nějaký nový nějaký ten crafting, který vykopu. To není nový crafting. To je uzamčen klíčem. On je uzamčen klíčem. To je uzamčeno klíčem, ale berem dom tady ty bloky sexy. Jo, to se normálně to se negeneruje, to je speciální blok. A dobrý den. Kam to jde? Aha, nikam, tak to potom. Tak. Dá se z toho něco rozdělit. Zajímavé, tak já určitě přeskoumáme, tak to je to zamčeným klíčem. Jo, to potom si vykraftíme MK2 a budeme mít to střídičku v podstatě. Což bude dobrý, ne? A bude to těžký na crafting, protože tam potřebujeme... A jo, to by se mohli vykraftit. Blaze, jo. Pane. No. Zdej si do vyhledávače, počkej, já to musím dát taky, aby to věděl. Enter. Ne, nepřijmej mi to. Pane. Nepřijmej mi tento. Aha, počkej, jo. Nepřijmej to, hej. Nekecám, děláme si to tak. Šéfe? No super. Šéfe? To je lomeno. Přijmi mi to teďka a běž zpátky do tého železného, nebo co jsem to tam to kopal. To jsme tamhle. Já jsem se daleko. No já tam mám... No dobrý, já už tam mám ten... Já nemůžu toto chodit, já jsem umřel. Nemůžeš chodit, protože jsi na sendu. Já vím. Jsou sendu. Počkej, já potřebuji, abys mi tady vykopal pár bloků, nebo hodil pár bloků, pojď ho ne. No co si ti řekne, kdybych měl jetpack, tak jsem tam hned a jako musím říkat, aha, já mám jídlo, tak potom nemůžu sprintovat. To by mohl být ten problém, že?
No, už můžu skákat, no tak já už jsem si toto vzal. Tady máš bloky. Tady máš tak. Co je nade mnou, kurví? Bloky. Tak. Jestli se mi to respawnlo. Ne, to se respawnuje za několik tisíc minut. Já jsem umřel taky v Netheru a nebyl jsem tam hodně dlouho, než jsem našel Nether portál, dostal jsem se tam a tam, takže nespawnuje se to jenom tak. Věci jsme tam nesmrtelní, to by mě zajímalo, jak dlouho se tady respawnuje vůbec obyčejnavě. Pane? No. Až budete mít věci, tak ti řeknu, co máš vykraftit. Třeba zatím, co já jsem tady. Pomoc, tady je milion těch gastů, teda těch. Portni mě, honem, portni mě. Jak vidím, máš své věci. Jo, mám. Jo, tak můžeš si zadat do vyhledávače. Počkej, teď ne, teď si je beru. To ti potom řeknu. Ještě, že jsem přežil. To by byl fail ze všech videí, co jsem měl. Tak, no co si mám vyhledat? Tady tam Enter. Enter, no. Enter. Aha, Jasně, Ether, vole. Mezera, Ch. A vykrafti mi tu čestku, jmenuje si to... A já nemám blaze to. Jo, tak já to zkusím vykraftit. No tak musíš jít na blaze. To lomeno bácka. Já ti jdu tam pomoct, já se to vypouknu, to lomeno trplo. Ne, dobrý, já to zvládnu, neboj. Ne, já mám nový meč. Sharpness 2 mám. A jdem až ten svítící, že? Tak, jeden dole. To lomeno T, P, A, C, C, E, P, T. Já jsem šel na bohový mod, kde jsou? Nevím právě. Oni zmizli. Despawnuj se. No tak chvilku počkáme. A já nemám ani jednu tu tyčku, nemám doma. Ne, z toho jsem vykraftil. Už nevím. Jakou vůbec bys tak asi... Tady byl asi mohl by být asi nějaký spawn. No to bys to říkal, když máš jetpack. Ty jsi to vybil? No, tak já jsem tady lítal, hledal jsem ten sobal. Tak si ho nabíj a portni se zpátky. Ani se mi nechce jít. Tak podívám si teda. Opa, Gryphonman. Jsem rychlejší. Ani bych nevěděl, že jsi furt za mnou. Ne, před tebou. Tak teď už skoč si do lavy. To Tak, já se podívám, jak dlouho už natáčíme. 23 minut. Tak to ještě chvilku půjde. Ne. Tak podívám se, jak ještě jsem spím to. Jo. Tak, dobrý. Tak já teďka vydávám právě video, tak třeba se to bude sekat kvůli tomu. Tak, ale už jsem co nejvíš. To je taky práce, tady zatlačená, ne? Waypoints a remove portál. A nevím. Je tady. No, pojď konečně. Tady je oprávnění na ten. Opatrně dolů. Opatrně, ano, ani jeden for damage. Jo, to chůžím. Nevadí, to se může stát. Aha. Tady bych nechtěl skončit. No, tak já bych šel na můj. Tak.
Tak. Ty kráso, tady nic není. Já potřebuju... Tak a já teď zapnu teda toto. Akorát jsme oba dva teďka nemocní, takže se za to omlouváme, možná jste to slyšeli. Pane, teď nepotřebujeme brez hodit, dají se vykraftit. Jo? Jo, už jsem si vzpomněl, jak se kraftijou. To máme, tak jdu na to, jo? No tak mi vykraftí ještě tyto Blaze rody a já to udělám teda tu. Tak jo, já potřebuji tady uklidit, ježiši, tady nemám myslenou. Jo, počkej, tak tady máme na tohle. Super, tady máme teďka na se zlato, podívám. super. Tady máme na Iron, super. No tady jako teď Iron máme celkem dost. Teďka Ironu máme dost, no. Iron Furnace, to se mohl dát, ne? No nemohla, protože teď používám energiu. Já jsem vybral všechny redstone, nebo jsem mohl. Tak. MP, my nemáme žádnou vlnu. A my se omlouváme, tak my to teďka stříhneme. A zatím se za chvíli se uvidíme, až vykraftím ty Blaze. Čau ty lidi, tady jsme zpátky a on je tady někde Sium, kde nevím kde, mám tady. Já ho jdu zabít. Ve skutečnosti nejde zabít. Pojď, předvedeme jim můj obchod, jo? Já jdu představit, že jdu stavit mou trapku. Ne, pojď prosím toto představit můj obchod. No tak nějaké platidlo, prosím vás, dejte mi ho na stůl. Ne, dej mi nějaký platidlo do toho, no, díky. Díky, tak to se nám bude hodit. To mi vrát, prosím, pane. Ne, já děkuju, ty si vykrátíš teďka svůj. Co? Tak, stěhujeme se. Ne, voda krok. Díky, to jsem potřebovala, abys mi to zničil. Pane, hned okamžitě vrátit tu sekeru, nebo tě rozmlátím. Jak to chceš udělat, ale? No, mám tady určitý stroj, který tady mi dobře ničí tady tyhle netrálky. Jo, díky, tak mi je znič, jestli chceš teda. Okamžitě vrátit sekeru, nebo uvidíš. Prší, jen se leje. A co uvidím? Proč? Ty jsi mi dal jako platidlo, co si budete přát? Za to? Navalí. Za co si budete přát za tu sekeru? Dobrou. Vrátit tu sekeru, Kieboš. Za co si to budete přát, pane? Za to vrácení tady. Ne, musíte si koupit nějaký náš výrobek. Chceš teda sekeru? Jo. Ale tu kilo máš určitě. Tak ne, počkej, kde jsi? Jo, tady, ne? Já se dneska, co ti vole. No tak ber jo. Tady, jo. Tak, hotovo. Tady máš tu svoji sekeru. Co vím, jakou mi hodíš, tak mi vrát tu moji. A proč? Ona je docela fajn. Ona je docela fajn. Naval mi, přeci si nechtěl kopecký klácky, vole, naval. Chtěl jsem jí, furt jsem tě tady... Dobře, no. Ahoj Martine, jak se máš? Zase si mě pleteš. Ach jo. Ten Jaros, taky si ho pletu. Ten Sium. Jdeme zničit pár stromů. Tak ale vykraftíš mi taky tu sekíru? Ještě jenom smůla, že tvůj balák nestojí. Takže víš co, udělám takovou nabídku. Vypadni a už se milion bloků ode mě. A já ti vykraftím tu sekeru. Ne, tak to ne. Ale můžeš mi vykraftit sekeru a dát to tak a ještě mi tady, a necháš mi tady ještě. To by šlo, ne? To je fér, ne?
asi nic nebude. To je tam taky nekulový. Tak my bychom to asi ukončili už a my se s váma loučíme a čauec.